V roce 2017 se hokejoví fanoušci v Brně po dlouhých 51 letech dočkali. Kometa dokráčela až na vrchol a získala titul. Už ale v předešlých letech se ukazovalo, že Kometa není jen obyčejným hokejovým klubem. V Brně a širokém okolí se stala fenoménem, který nemá snad nikde v Evropě obdoby. To nyní potvrzuje film o historii i současnosti klubu. Kometa film Z nebe do pekla a zpět. Slavnostní předpremiéra proběhla pro členy Komety 25. února. Premiéra pro veřejnost pak byla naplánována na poslední únorový den. Proč by si neměli nechat tento film nejen fanoušci hokeje ujít, to nám prozradil Michal Chylík. Hokejová Kometa je fenomén. Psala historii, píše současnost a doufejme, bude psát budoucnost. A hokejová Kometa udává trend. Je to styl života pro tisíce a tisíce fanoušků. A už to není pouze v rámci regionu města Brna, Jižní Moravy, ale přesahuje hranice nejen kraje, možná České republiky, možná i Evropy některými svými projekty. Do širokého povědomí vešly nápadité choreografie fanoušků, kometácká šalina, brázdící ulice Brna a v posledních dvou letech také Kometa Express, vlak, který fanoušky i tým společně odváží za ligovými zápasy. A o čem je samotný film? Je to 55 minut famozních výpovědí, exkluzivních záběrů, exkluzivních obrázků a informací, které doposud nikdy, nikde, nikdo neřekl. A to všechno dává dohromady takový skvělý drink, možná skvělé jídlo. Každopádně jste srdečně zváni. V době, kdy vrcholí letošní základní část hokejové extraligy a Kometa se opět bude hrvát o titul, je zhlédnutí snímku Kometa film Z nebe do pekla a zpět možná tou nejlepší přípravou na nervy drásající bitvy Komety v playoff.